guys, zničil jsem jich. Jo, ale ještě před začátkem videa, děkuju za Svencer odběrat. Už jsi video. Takže zdržu, dneska tam další video z Hypixelu, to je vlastně prvé video z Hypixelu. A ano, konečně se mi podarilo opravit Origo, takže si můžeme zahrát, budeme hrát Hypixel. A tady byste tady Bedvory, jinak takový fun fact, co jsem hrál prvou hru Bedvorsu v životě tady, tak herec je zničil tým, jo. Iba tak pro jí pochápíš. Ok, já předám Kika do party. Tak, jak nepresilo, že ty moc dobře víš. Už je v party. Oni tě moc dobře poznají, už v kolko videách si. Byl už. Já vím, ale však měl podry, že je tady s náma Kiko. Však jsem rekel, že jsme tady spolu s Kikem. No, jdeme. Ok. Grajáme. Počkej, já potřebuji bloky na obstavbu vajce. Nedávaj tam vodu. Dává tam rovnou endstone. OK. No, výborně. Počkej, já potřebuji nějaké aerody na meč, nevím všechno. Teda onaj goldy. Poslední potřebuji. A já. Já mám radši ona z ty solo. Proč tady těch generátorů není více? No konečně. Jo no. Jako jo, no, já bych říkal, že lepší na hype je všechno lepší, ale prostě tady mě se ne, či ne, vlastně Build Battle jsou tady úplně na hovno. Ale tady mě se ne, že tady prostě musíme vyčetit natlačený na tento jednem. Tady prostě nemůže jít jeden tam a jít tam. OK. Toto a zveru si toto. OK, já se jdu prestaviat k sousedom. Lebo jsou vždycky strašně blízko, já jsem tak zabil už několik prostě vajec, hen tam jsou. Či jsou zničený, nejsou zničený. Jdu k ním. Já bridge buildím. Já doufám, že... OK, to je blue, to není aqua. Ne, můžeš mi nechat tonu, tu postel, tak už tam budem. Prečo? Já jsem se k ním vybral. Já si chci zebrat tuto postel, tady jsem. Tuto jsem si vybral já. Uzničím. Co? Ty jsi u někoho úplně jiného, ne? Hovadina úplná. Co? Oni mají uzničenou vajco? Už. Nějaký Ign Knight jim to zničil. Okej. Okay. No akorát problém je, v čeho tato cesta, co tu je. Zabil jsem. Nice. Jo, je tu odkopat pryč. Okej. Okay. Já jsem si myslel, že prostě mi to půjde horší, než tady prostě na Hypixli, ale ne, hned prostě už mám dokopy dvě postele zničené. To bylo dost lehké tady zničit postel. Ok, já jdu na střed. Já i poradně nevím prostě, jak tady tyto bedvorsy komentovat, nevím proč, ale prostě, jak si chci, nevím, co k tomu mám říkat. Absolutně nic, co je. Prostě absolutně nic, co k tomu mám říkat. Ok, to já jdu hned tam k Emeraldom se představit. Strašně nenormálně lajkuje. Jo no. Ok, představ si, že bys to na video vyhráli. To byl legendary moment, kebyže se nám to podarí na video. To bych vám nevěřil, to se nepodarí podle mě. Nechápu, na tady ty diamanty, až vlastně jsou jako prostě, nač, se na to nikdy nevyužiješ. Maximálně tak solo, to využiješ na upgrady. Proč? Já to nechápu, proč mám prostě 80 FPS a prostě jen tak prostě drop na 1 FPSko. Jako prostě proč to robí? OK. Je toto 14 goldů, no. On má invis! To co je? To co je za blbost? Jakého kritéria napadlo sem přidat invis? Tak chápeš to? Tak prostě on dojde neviditelný. Tak kebyže má hacky. Co je? Jakého dementa z prostého napadlo? Ale jak může někoho napadnout do prdele? Pridávat na Bedwars Invis. Jak?
Reálně prostě vás to vypije, ale tak prostě tam dojde, jak by nic. Ne tak. Prostě s Elysium. To je strašně nefér. A to stojí 3. Je to tento ječko, to je strašně OP. A stojí to blbé 4 goldy. No nic, dám další hru. O čem by to bylo? Co bych tady robil? Však točím, nemůžu len spektátit. O čem by to bylo video? Prostě lag. Spadal mi Minecraft asi. Na šestě, ne? OK. Nechaj mi Irony na oné, na obstavu vajíce. Mám jich. Doufám, že se... Jak hra začínáš, už to začalo? Fakt, to co bylo? To ale nemusíš zalogovat, já tu rozbiju něco. OK, ty jenom jak ping. Já se nějak vyzbrojím. OK, serem, tam mám rovnou na nový meč. Zabereš meč. To by se hodilo spíše lepší streamovat, než točit video. To už radši si zahrát Skywarsy na video. OK. Budem počovat iba. Nebaví taková hra prostě, že... OK. Já si... Zas. Podle mě... Prostě vždycky se mi to začal lagovat v ten nejhorší moment. Když už aj se mi to prostě nějak laguje, tak vždycky v ten nejhorší moment. OK, já aspoň vím, že to nemám dofakané celé, ale že to je kvůli FPS-kám. Že to fakt jako, že vidím, že ty FPS-ka drpují. Když to nemám dofakané, dobré. To je dofakané, jsou ty za schody, dobré. Ježiš, ty byl. No samozřejmě, že... Samozřejmě, že nenormálné lagy. Já doufám, že se to nebude sykat ani na video, že se to na video aspoň nebude sykat. Takže velice doufám, já to si ty dobré. Ty červený nevím, co chcou robit. Takže točím. Takže točím iba 12 minut. OK, konečně to naběhlo. Hej, počkej, já dám mikrofon k počítaču. Sibling, this is my sister. OK, už to také hrozné není, ale prosím, keby, že to čujete před chvílku, jak tady začal funět ten počítač. Hej, OK, toto není dobrý nápad točit na Hypixel. Hlavně ji neoplatí vůbec bojovat. Počkej, já si jde koupit to ne. Já si jde... Týpek má asi invis, nebo zase jsem dostal randomně hit. Kdo poslak? Co? Ještě mi dáš mi jeden gol? Nemůžu asi šetřit dva meč. Jakože ale zase je pravda, že barskedy ti tady prostě týpek naběhne hned od začátku a prostě dostaví se k tebě a tady máš tu ty TNTčky tady jsou. Týpek by tady raz prostě spustil TNTčko. Jen tak zrazu. Jako, ale to jsou nějaký tryhardry. Nevíš, co si můžem koupit až tady dia? Nic. Ne, nic kupovat za dia. Počkej, tady jsou tady vůbec ty upgradey? Počkej, měly by tady být upgradey. No to se kupuje za dia. Jo, jasně, je tu. Tady kupuji za team upgrades. Toto, a tady můžeš upgradeovat věci. Vydám šarpné. Jasně. Dobrý. Počkej. Trap. Next trap, jeden diamond. Kupme trepku. To je to, že když dojde někdo na náš pozemí, hned nám to oznámí. Jedu pro nějaké dia a dám tam tu trepku. Koupím, to je iba za jeden diamant. OK, to dokonce. To můžeme mít moje porádě 4 trapky. OK. Dobré.
ideme pušovať, mňa to baví pušovať. Reálne my sme ešte... Aj mňa, no. Ok, tak tady... Ideme proste pomevajt. Máš trápku. Enemy... the first, the second enemy to walk to the third enemy. The first. The fuck? Proč to nefunguje? It's a trap. Minor fatty, co? Counter, alarm trap? To to chcem. Jo, dobré, máme to. Jak se mi to dojde, tak hned to spustí prostě alarm. Invisible players as well, they name and team cost 2 diamanty. Jo, to, jo, to už, to se ale stupňuje. To je alarm. Aha, ty máš už tři alarmy nastavené, ok. Dobré, už to, já nastavím aj ten druhý. Ok. Tak a to už je tento druhý a potom ještě třetí. A třetí stojí 4 diamanty. Ok, zajímavé, dobré. Jo, ty jsi dal, ty jsi koupil, je to došel, došel je to. Z bílého týmu, tam kde jsem já. Víby co, jak? No super, no, paráda. Co má se tu někde? Proč tu je neviditelný blok? Iba zelený mají. Já, urobí tě já. Tato jsme druhý, to budeme druhý, to je v pohodě. Ty máš ještě dobrý meč. Klikaj tak úplně prostě tu. Nice. Co? On měl též dole postel. Jdu k nám zelený, ale. Ok, ale dobré, ale dobrá hra. Jak... Výborně. Umrl jsem ho. Věrín, akorát to měl postel, to je v rici. Nevadí, ale jsme druhý. Ale jsme druhý prostě, co má, co... Parchet, reference armory 1. Ok. A všem by mě zajímalo, že keď si koupím ten upgrade, sharpness prostě, tak či to je iba na ten meči, co zrovna držím, alebo to už bude na všech mečoch, co tady nové koupím. To by mě zajímalo. Takže oni jsou hned, oni jsou hned oproti. Ten červený absolutně netuším, co tam robí. Zničil jsem jich! Hiko nice, zničil jsem jich! Toto mám na 5, tak ukrém, to nemůžu vidět. Má 9 na 5. No to ne. Já jdu rychlo k nám. A jdu si koupit lepší meč. Jsou dva. No představ si, že toto vyhraju. Akorát já se na této mapě absolutně nevyznám. Všedy jsme. Hen jsme my. Dobrý, final kill. 1v1v1. Kde jsme my, Doriti? Tady se absolutně nedá orientovat na takovéto mapě. Nemetné, jo, to jsme my. Jo no, tady jsme my, ok, dobré. Toto ještě musíme dát. Musím teda. Jo no, toto musíme ještě dát. Ok. Nemáme, nikdo nemá z nás už postel. Ok, já jsem mega rád, že jsem to zničil. Nech oni zapušu. A potom, protože já jde na ně. Ok, já fakt doufám, že se mi to nelagne presi v té, budu bojovat. K červeným jdu. U červených... Je červený. Nice. Zdechni. Prosím. Ne, já mu zůstalo tuším jenom hápko. Tak tedy, nice. Ok, ale byla to dobrá hra. Ok, ale to by bylo vše, pokud nám dole líbilo, nebo by se chtěli mít, co jste like. Odběr budu se tu vidíme se u dalšího videa. A kýko nás pozdraví nemůže, lebo už musí jít. Ok, takže zatím čus.